Máme další soutěž, jednodenní soutěž a máte na ní chvilku, protože dnes soutěžíme s klinikou estetické medicíny Petra Klinik o voucher na neinvazivní ošetření v hodnotě 5000 korun. Na konci pořadu dnešního budeme losovat jednoho výherce, ale samozřejmě i u této soutěže musíte správně zodpovědět soutěžní otázku, která zní, v jakých městech má klinika estetické medicíny své pobočky. Za A v Praze a v Karlových Varech, anebo za B v Kozumíně a Hulíně. Pište nám na e-mail, který určitě znáte, snídaně@nova.cz, a do předmětu tentokrát ale napište Petra. A hoďte s sebou, protože za pár minut budeme vlastně losovat. Ano. Protože s námi je tady Petra Řehořková, právě odbornice v oblasti neinvazivního hubnutí. Dobrá ráno, Petro. Krásné ráno. A poloviční Tomáš Magnusek. Hezké ráno. Je to tak skoro, že jo? To ještě ne úplně, ale je to skoro tak. K tomu se dostaneme. Pojďme začít tím covidem. Petro, během covidu jsme hodně jako přibrali. Jak vy to vůbec jako vnímáte? Jak vnímáte ten náš životní styl teďko? A co bychom mohli zlepšit? Je pravda, my jsme se krásně přesunuli od toho dobrého jídla od Marka vlastně k hubnutí. Ale každopádně Marek nám tam vytváří takové dobroty, že potom by se dalo i krásně hubnout nebo při jejich jedení. Mm-hmm. A to jako skutečně je zdravá strava. A v covidu přibralo spousta z nás minimálně 2 až 3 kila. Dokonce se říká, nějaké statistiky uvádějí, že každý třetí Čech v covidové vlastně době přibral. Kromě Magnuska. To je ale výjimka, která potvrzuje pravidlo. Magnuska, ano, a proto je tady s námi. 20-30 kilo přibrali děti. No. Ta obezita tolik. No. Ale i děti přibrali, ano, samozřejmě. Právě. I děti. Takže my samozřejmě se potýkáme s tímto problémem, pomáháme hubnout našim klientům, pomáháme hubnout v rámci naší kliniky a nebo v rámci našich odborníků i dětem a i sami sobě, a snažíme se nějakým způsobem setřást dopady. Vy jste to řekla vlastně, odborníci, protože pokud někdo chce schodit pár kilo, tak jako je to záležitost taková, že si trošku upraví jídelníček, začne se víc hýbat a jde to třeba, jo? Mm-hmm. Ale pokud někdo řeší, Tomáš, to byl extrém, ale už 10 kila, ano, tak to už mnohdy nejde samo, že jo? Chce to každopádně se poradit s odborníkem, protože... Ale s jakým? Nejlépe s obezitologem a nejlépe začít u svého praktického lékaře nebo u toho obezitologa, aby nám udělal veškerá vstupní vyšetření. To znamená jaterní testy, endokrinní testy, to všechno, co potřebujeme zjistit o svém těle, jak to tělo funguje. Existuje nádherný web nový tloustneme.cz. To je krásný název. Tak se jmenuje tloustneme.cz. Takže tloustneme a chceme zubnout. Ano. A tam vlastně jsou sdružení odborníci z celé České republiky, takže teď naši posluchači, diváci, kteří nás vidí a říkají si, no jo, já nebudu jezdit do Prahy vlastně tamhle. Nebo do Kozumína. Nebo do Kozumína. Tak nevím, jestli by to pomohlo. Nebo do Hulína. Tak vlastně tam najdete ty lékaře, kteří se zabývají tou obezitou. Všechny nakupě, pokupě. Všechny jakoby pokupě, nebo alespoň ti, kteří spolupracují a o kterých se ví, že vlastně si mohou předávat i ty informace o těch pacientech. Mm-hmm. Pojďme na chvilku k Tomášovi. Tomáši, tak jako, jak se to, spíš já nemám slov, jako zubnout 75 kilo. Jak se stalo to, že jste takhle nakynul, velmi kulantně řečeno? Já myslím, že to bylo tím, že mám rád jídlo, no. Prostě to bylo jediné. A nesnáším pohyb. A tyhle dvě věci dohromady vytvoří takovou super konstelaci, že to je pravda. Máte 175 kilo, tak a Petra právě mě vždycky jako motivovala k tomu něco s tím dělej, když mě vzala na kliniku, ukazovala mi Petra Klinik, chodili jsme všude možně, ukazovala mi ty stroje příšerný, tak já jsem se tomu smál. Všichni ty lidi chodili tam. Co to hobá? Ne, ty lidi chodili o tam tak šťastný, že zhubli, a já říkám, já to nepotřebuji, že jsem se vlastně byl trapný tím, jak jsem si z toho dělal srandu, dělal jsem z toho image, ale postupem času zjistíte, že... Zdraví hlavně, že jo, asi? Zdraví, nebo že jdete s dětma dozologicky a nepustí vám, nemůžete lanovkou, protože prostě má limit, že si nemůžete koupit trakturek zahradní, protože byste ho rozset a nikam byste se neposunul, protože byste šel do země až do Japonska. Takže vlastně, zjistíte, že to je fakt k ničemu. A když jsem viděl, že tý Petře funguje, a tam je právě klíčový to, že máte nějakého kouče, který vás nasměruje. Samozřejmě, že pokud si to člověk nedá do hlavy, že se o tom nepřesvědčí, že jdeme do toho. To za týden nechá, že jo? Tak toho za týden nechá. A já prostě miluju jako jídlo. Fakt jako reálně. Já nemám žádný koníček, žádný sport, nekouřím, nepiju, jo, neberu drogy. Takže vlastně pro mě to jídlo bylo úplně klíčový. Já... Je upřímná odpověď. Mm-hmm. Krásně, já právě tady úplně se zarybením koukám. Chcete vánoční odpověď nebo upřímná? Ne, upřímná. Takže a Petra furt
tlamovala a říkala, něco s ním dělej, poděj, ty lidi tady jsou šťastný. No tak jsem tam začal chodit, nejdřív jsem vůbec se vytvořil nějaký, mě udělal nějaký embody. Já jsem ho učila no, i chodit. Napíchla mě na něco, mě naučila. Ale jinám než do Mekáče, prostě viděli, jako chodili jsme kolem Václaváku. Bez zastávky. No, právě, že se zrušily zastávky po všech cateringách a vlastně mě vytvořil takový plán a hlavně... A to není ale pozor, pojďme říct, to není nadstandardní péče. Ne, takhle vlastně tam. Péťa vlastně s každým člověkem. Tak, a o to je to zajímavější. No a my jsme se znali, se známe 10 let, ale hlavně... Ona mě furt ukazovala ty výsledky. A v momentě, kdy máte někoho, kdo vám řekne, teď se pojď tady na něco podívat, kolik jsme ti tady udělali, kolik tohle, tak to je prostě bomba. Že přesně vidíte... Pardon, Tomáši, už máme malinko to času. Petro, jenom v rychlosti. Takže to hubnutí, to je vlastně o pohybu a úpravě jídelníčku. Ano. Pak dneska i o nějaké medikaci. A psychice. A nějakých taky přístrojích, které nám s tomu mohou taky pomoci. Přesně tak, je tam ty fyzikální terapie, to jsou ty novinky, které rozpouští tu tukovou tkáň. Medikace, existují úplně novinky v oblasti léků, které se aplikují pomocí pera třeba do pokožky břicha. Aha. Tam s tím zase pomohou právě ti lékaři zmínění v tom webu. A samozřejmě psychika, aby člověk chtěl. Tam je opravdu velmi důležitý, tak jak Tomáš se nastavil. Odhodlání. My jsme totiž zkoušeli s Tomášem to už několik let předtím a vždycky to třeba skončilo na 10 kilogramech dolů a pak zase jojo efekt, protože zase jsem ho potkala v IKEA, jaký ten párek v rohlíku, že nebo něco, takže vlastně šest párků v rohlíku. Šest párků v rohlíku. Už ale jde to. Tady je vidět, že když se chce, tak to jde. Takovýhle fešák je to. A teďko děkujeme za návštěvu. Tereza, ještě sejte s námi. Ano, dobrá zpráva pro všechny milovníky Ordinace v Růžové zahradě 2. Natáčí se další díly. No a kolegové z Nova Plus navštívili štáb přímo na místě natáčení. Stali se svědky náročného výjezdu záchranné služby. Komu půjde o život, na to se podívejte na webu novaplus.cz. No, tam máš výherce? Ano, mám. Máš, super. Dobře. Tak začneme soutěží MOL, protože celý tento týden můžete soutěžit o 5 dárkových karet MOL. Každá nabitá na částku 2000 korun. Karta platí na všech čerpacích stranicích MOL. A je možné si za ní zakoupit pohonné hmoty, jakékoliv zboží a občerstvení na prodejně nemomicí program. Tak a teď vylosujeme jednoho výhorce, kterého už zná. Dobré ráno, stále. Já už jsem vylosovala. Výherce MOL. Ano, výherce, správná odpověď byla za A. A vyhrála Alena Musílková z Lipníku nad Bečvou. No a teď jdeme ještě na tu další soutěž. Protože soutěžíme... s klinikou estetické medicíny Petra Klinik o voucher na neinvazivní ošetření v hodnotě 5000 korun. Samozřejmě soutěžní otázka, která zněla, v jakých městech má klinika estetické medicíny své pobočky, správná odpověď byla v Praze a v Karlových Varech. A kdo získá ten voucher v hodnotě 5000 korun? Ano, jsou to dvě ženy, Markéta Koláčková z Chomutova a Radka Šedivá z Prahy. Gratulujeme. Bezvadný. Fantazie. Všechno. No, máme dva výherce, měli jsme mít jednoho. No, to už si tady musí poradit někdo. To je pohodě, obě bereme. Jak se to stalo? Dobře. Tady čtu jeden výherce. Mně napadá jeden výborný český film, že jo? No, vyrávky. Petro, Tomáši, moc krát děkujeme za návštěvu. Věřme, že alespoň pár těm, kteří třeba prostě s tím bojují a pořád se nedokážou přehoupnout přes takovou tu hranici, řeknou jo. Tak teď jsme teď jim to si tam řekli třeba, jo, jako Tomáš, před jak dlouhou dobou? Rokem, no, roka před půl. Rokem, takhle rychle. No, 3/4 roku jsme to hubli. A budete pokračovat ještě trochu? Jo, ještě, jo, ještě furt tam mám jako dobrý, to není. Ještě dolaďujeme. Ještě a Tomáš si říkal, že tam všichni chodí šťastní z té kliniky, tak že tam všichni chodí šťastní z té kliniky. No, tak z té kliniky chodí šťastní. No, já jsem taky šťastnější, můžu konečně hrát. Poděkování patří samozřejmě tady taky Marku Horovi. Marku. Ano. Díky moc, taky šťastný. Děkujeme. Úžasná záležitost. Tahle moucha jediná mě tady štve. No a my vám přejeme hlavně krásný čtvrtek. Ne, tak skončíme, tak jí sejmu. Dobré ráno. Pol, mol, pol.